V rámci řešení mezinárodního evropského projektu zaměřeného na výzkum nákaz přenášených krevsajícími členovci jsme se zaměřili na potenciální výskyt viru západonilské horečky na území našem a na Slovensku. Flavivirus západonilské horečky způsobuje nebezpečné neurologické onemocnění některých obratlovců. Je přenášen komáry. V posledních dvou desetiletích se šíří po Evropě a v roce 1999 pronikl dokonce i na severoamerický kontinent, kde vyvolal rozsáhlé epidemie. Abychom zjistili, zda je virus přítomen v našem středoevropském regionu, rozhodli jsme se provést ve spolupráci s Veterinární a farmaceutickou univerzitou v Brně a Slovenskou státní veterinární správou sérologické vyšetření koní. Tito savci totiž snadno vytvářejí protilátky po nákaze virem západonilské horečky. Sérologický přehled 395 koní na virus západonilské horečky byl uskutečněn pomocí neutralizačního testu na buněčných kulturách. Krevní vzorky pocházely od 163 koní z Česka a 232 koní ze Slovenska z let 2008 až 2011. Zatímco u zvířat z Česka protilátky k viru západonilské horečky zjištěny nebyly, 8% koní ze Slovenska reagovalo pozitivně. Všichni séropozitivní koně pocházeli z okresů v blízkosti hranic s Maďarskem. V tomto státě virus od roku 2003 napadá ptáky i savce, včetně člověka. Na základě našich výsledků je možno usuzovat, že virus západonilské horečky by se mohl šířit i na území Česka, případně jiných států střední Evropy. Bude proto nutné tomuto problému věnovat pozornost.